Takže dobrý den. Ráda bych vás uvítala v dnešní mojí relaci, jak vyprat velkou francouzskou přikrývku, abych ji nemusela odvážet z domova. Každá správná hospodyňka, když začíná s jakoukoliv prací, tak v první řadě si musí na ksicht namalovat obličej. Já teda jsem nepočkala a už jsem si ho namalovala, takže i oči, i rty, i líčka mám namalovaná. Jinak bych to dělala před vámi. Další důležitá věc, než začneme se samostatným výkonem, je, aby hospodyňka se nějak hezky domácím způsobem, ale přesto žensky oblékla. Co kdyby přišel nějaký chlap? Já teď nemluvím o manželovi, ale budiš, no ať i on má z toho dobrý pocit. První úkol máme za sebou, líčení, druhý úkol máme za sebou, frizura a teď přistoupíme k samotnému procesu praní velké deky. Přednamočila jsem si ji. Takže tady ve vaně vidíte, jak vypadá namočená, špinavá, velká francouzská přikrývka, která se vám nevejde do pračky, protože je tak velká, že prostě ji tam nenarvete ani z půlky. Máme několik metod, jak můžeme tuto přikrývku vyprat. Metoda číslo 1. Zvon. Úžasný, jednoduchý, dostupný v každé domácnosti prostředek, jak výborně ručně vyprat jakékoliv prádlo, které je nějak choulostivé. Toto sice není choulostivé, ale prostě se to do té pračky nevleze. Takže začnu zvonem. A mač. Zapomněla jsem říct, že kromě vody jsem do přípravku přidala samozřejmě prací prostředek. Ponechám na vás. A peru, a cákám, a hňácám, děláte pěknou pěnu, když na to přijde a když vydrží. Chtěla bych říct, že tato metoda má dvě výhody, nebo jednu výhodu, jednu nevýhodu. Jedna výhoda je, perfektně si procvičíte záda. To jako zpřimovače dostanou to, co potřebují. Ale na druhou stranu bych jima nechtěla být ve vašem těle zítra. Protože vás tak neskutečně bude všechno bolet. Že tuto metodu bych použila pouze na pletený svetry. Druhá metoda, zrovna tak účinná. Šlapání zelí. Zvon je velmi dobrá pomůcka. Proto ji samozřejmě použiju jako držák, protože jakmile tam máte ten prášek, tak vám to tak docela pěkně klouže. Takže abyste neupadli, tak je dobrý mít nějaký pevný záchytný bod, na což poslouží právě ten zmíněný zvon. A teď vám nezbývá nic jiného, než šlapat. Takže už šlapu 20 minut. Jedna podstatná věc, kterou jsem nezmínila, je, a teď už to můžu potvrdit tady, bolí mě děsně zady. Ale to je samozřejmě naprosto dokonalý cvik, obzvlášť pro ty hospodyňky, který v této partii mají trošku problematická místa. Takže nemusíte do posilovny, čímž ušetříte. Zůstanete doma, začas vám váš manžel někomu bude a někomu nebude vděčný, to ponechám na samozřejmě jednotlivých situacích. Ale v každém případě uděláte dobro pro sebe. Tohle cítím, trošku i ty záda, ačkoliv jsem z toho s tím zvonem neudělala zase tak moc, tak ale jsem to přece jenom pocítila. No, takže už šlapu další 3/4 hodiny. Dohromady mi to myslím už dělá asi tak 1,5 hodiny. To znamená, že proces praní by mohl být ukončen, třeba to odpovídá procesu tak jako té pračce. Jenom teď trošku přemýšlím o tom, jak tu mrchu vyždímu, když teď váží zhruba 40 kg, což je o 20 kg méně, než vážím já. Budu asi muset zavolat na pomoc sousedy z baráku, no uvidím. Tak, je do práno. Posilovna. Úplně super. Zadek necítím, zítra nedojdu do práce. No dobrý, no tak v posilovně by mi to ještě stálo prachy. Teď teda nevím, jak dobře na plotny, ale poho. Takže v tuto chvíli, možná když se takhle podíváme, jak je ta voda krásně špinavá, tak každou hospodyňku může potěšit blažený pocit, že všechen ten humus té peřiny dostal ven svýma krásnýma nožkama, kterým zároveň udělala přípravu na pedikúru, anebo taky možná přípravu na alergickou reakci z pracích prostředků. To znamená, že další krok musíme osušit.
Po osušení bych doporučila opláchnout v čisté vodě. Opět osušit. A po následném osušení bych doporučila použít buď to celou jednu tubu indulony, anebo nějakou vazelínu na promazání celých nohou, protože jste tyko totálně odmastili a vysušili. A je možné, že se vám za chvilku, až uschnou, tak se vám začnou praskat až do krve. To by asi nebylo příjemné. Tak, nedílnou pomůckou jistě každé hospodyně v domácnosti jsou gumové rukavice. Na ruce, na nohy gumové rukavice nedělají, proto jsem to tam jakoby riskla. Ale protože s rukama mám trošku problémy, teda ne takhle, ale ekzematický, tak si proto ty rukavice vezmu. Takže teď Jožkovi zraky mrcha, je to těžká, teda to vám vypovím. Takže teďko vypustím všechnu vodu. To bude možná chvilku trvat, protože ona přeci jenom ta deka nacucala do sebe určitý objem tekutin, který se skoro až bojím odhadnout, ale jak říkám, může to mít tak 40 kg, protože jenom ten kousek může mít tak 15, ne víc. To bude mít asi víc teda. Možná, že celá deka váží tolik celá, to by nebyl vůbec blbý nápad, vzít jich sobě do ruky a zvážit se s ní. Ale to nebudu dneska dělat, to třeba někdy příště. Tak, voda nám pěkně odpíká, jak vidíte. Ještě to vypustíme ten zbytek. Anečku, to mám radost, takový špíny. To je krásně hnědá vodička. To se bude spínkat jak v peřinkách pro miminko.